Já vás vítám u dalšího dílu na hru Far Cry 4 a teďkon už se nacházíme teda u tady té díry, respektive je to vchod do Shangri-La a no, bude to docela blbý se tam dostat, protože asi tady to natáčím asi po třetí a to z toho důvodu, protože já prostě vždycky jsem do té díry zahučel, nebo prostě mi to nějak nešlo. Ale teďkon už to naštěstí jde, takže by to mělo být asi už v pohodě. Tak super, každě jsem dole, neslítnul jsem. Já jsem se vlastně zaháknul jenom tady takhle nahoře. Potom jsem se dostal nějak jako, že až úplně jako na doraz dolů a potom jsem to tady nějak jako takhle sklouznul a spadnul jsem tady na držku a zemřel. No a aby bylo jasno, kde mě to samozřejmě zase uživilo, bylo respektive u tady té zvonice. Takže vždycky já jsem musel tady takhle vždycky jet autem a vyšplhat to nahoru. Dvakrát. Tápečka. A teďkon zase máme další horolezecký dráhy, no super. A počka, my už se nacházíme, aha. Chcete mi říct, že tady je ještě jeden vchod do Shangri-La, asi předpokládám. Já se podívám ještě na druhou stranu, když už jsem tady. Ty vole. Ono se tam dá dostat asi nějak jako spodem, no. Já nevím. Na to koukat asi nebudu. Sakra. A ještě. Oh. Dobrý. Jdeme dělat Shangri-La, jdeme porazit toho obrovského ptáka. Tak, prusar, ta svině, plive v oheň. Co teď? Oh. Hmm.
Tak, skoč mu do huby, rychle. A já nemám šípy, kde jsou šípy? O, ty vole, ono už to pleve na mě, jo? A dalších 10 šípů, to se hodí, kde jsi? Ne? Wow. O, to si děláš srandu. No tak to je. Ale jako už jsme toho ptáka jako měli docela jako... No. Tak, šípy, šípy. Kde by mohly být šípy? Tak, nechutná ti, jo, tygr. Tam musíme jak vydržet. Sher janta tha ki chakra pura kiya jayega.
स्वर्ग है, शंग्रीला मुझ में है, आप में है। अरे ओ प्रिय चित्रकार, क्या ये आपकी टांकी के लिए काफी है? Tak, tady máte teda další ten plakát, no, Shangri-La teda, takže už to máme komplet, tady se můžete pokochat, co jsem všechno docházel tady. Tak, a můžeme jít ven. Tak, a co já jsem to chtěl teďka udělat? A tady máme tu neprostřenou vestu. Tak, jinak bychom měli mít všechno a to, co mě ještě napadá, je... O, počkej, tady se valí vždycky prachy. Tak jo. Že bychom si mohli udělat teda kolikáty, ještě je to... Yogi a Reggie je... A kde to je pokrok? Tak, a vlastně máme tady... Pardon. Máme tady poslední úkol pro Yogiho a Reggieho a potom vlastně už nám zbývá jenom ta mise kampaně. A tak si to tady rovnou můžeme dát. That should have worked. Well, it bloody did it. Well, maybe you needed a longer fall. Maybe we need a higher table. Oh, is he going to be okay? What? Oh, he'll be fine. Just a slight setback. Fuck you, you Chev. Oh, come on. Yeah, this will sort you out. Yeah, have a talk. We call this one trapped in the closet. Yeah, hot and fresh. Right out the kitchen. Another topper. You mind... stick it into my arm this time. Oh, sorry, mate. This one's gotta go in your bum. In my what? Here. Wait. What the fuck? Tak jo, podám si pro své vybaveníčko. Tak, strneme plakát. Máme si tady nějaký tej. Tak, ještě poslední. Já chci vlézt nahoru, proč to nejde? Thank you.
seeking answers. You can give them those answers. Tak, asi to ještě oberu. Ah! Co ty jsi tady vzala? Vzal, nebo co jsi? Hej, kráso. What the fuck? Tak to je ale docela daleko. Vem. Se tancuj mi. Dej do toho všechno. Jo. You're the best guinea pig we've ever had. Definitely the longest living one. Oh, by far. And in recognition of your tremendous service, we've prepared a very special reward for you. For your gallantry in the face of unpredictable recreational pharmaceutical interactions, as well as environmental and mammalian risk to life and limb, we hereby present to you the golden pipe of Kairat. It's not real gold, sorry. It's the highest honor we can bestow upon you. Okay, yeah, thank you, I guess. He's absolutely tickled. Well, of course he is. It's a fine pipe. It's been a pleasure experimenting with you. All right, enough pomp. Back to the task at hand. A very important task, shall we? Yes. Enjoy. No a tím to jakože končí, nic jako na rozloučenou, nic takovýho asi neproběhne. No, ok. Se budeme muset vystačit asi s tím, co teďko máme. Každopádně, kolik máme času, no... Jakože nic jiného už na mapě vlastně ani nemáme, takže co bychom si tak mohli udělat? Máme ještě jeden dovednostní bod, teďkon od každého už nám fakt chybí jenom jakože, no už vlastně tři, takže teďkon vlastně si tady doplníme tady to a už nám zbývá tady jenom dva dovednostní body. Tak a... No a já asi půjdu
No, já půjdu asi na ten hlavní úkol. Jestli tam teda doletím, jestli se do té doby tady já nezabiju. A počkej. Obchodníka potřebuju, každopádně. Počkej na mě. My friend. Tak, prodáme cetky. Ty vole. Docela drahý všechno. Tak, koupíme tohle. Ale šarninský žetony. Měl jsem je vždycky na maximum, ani jednou jsem je nepoužil a stejně se mi z nějakého důvodu vyčerpali. 3, takže jako to fakt nepochopíš. Tak, ale tohle asi řešit nebudu. A co jsem si chtěl tady ještě koupit? Já jsem si chtěl koupit ještě tady tu zbraň, že jo? No. Tak. A kam si dáme? Místo sniperky to asi používat nebudeme, nebo místo luku, ten taky asi používat nebudem. Teďkon nějakou dobu. No a co ještě bychom si mohli koupit? Počkej, my tady máme tady tu sniperku, tu bychom si mohli koupit, že jo? Místo tamtý, protože teďko asi stealth asi potřeba úplně nebudeme. Tak. Já si teda dokoupím ještě lékárničku. Tak a ukážeme se, jak to vypadá. Ohohoho. A až praxi si potom vyzkoušíme, jak to střílí. Tak, sniperka samozřejmě. Mění se i zoom samozřejmě. To já si zatím nechám tady tu. No a letíme. Takže já jsem si kupoval munici, tady tyva je zadarmo. OK, tak co jdem dělat? Ajay, we've been waiting for you. Everybody is rallying for one final push. We're hitting Pagan's fortress. It won't be easy. I heard about Amitha. Whatever you're feeling, just know that Sabal only wants what's best for Kirat. We have to get going. Okay, to je asi všechno, co mi k tomu řekneš. Glad to have your help with the assault. You're a good fighter, yar. Tady co? Rozhodl jsem se vyrazit na jich. Včera jsem zabojoval, byl ztracený a hladavý, říkal, že prchá na území z Datastesky, protože byl přichycen při poslechu rebelské rádia. Rádio jsem poslouchal i já, takže jsem se rozhodl, že půjdu s ním. Sever už není místem, kde bych chtěl žít, Pagan. Mina už má plné zuby. OK. Tak jo, tak asi letíme. Tady je to místečko. Ho, ho, ho. Oh,
Tak, já si to asi vyměním za tu druhou zbraň. Ohoho. Dopr. A ještě voláme jim nějakou kočičku na hraní. Ho, ho, ho. Ty vole, to je nálož tohle. O, tak pojď. Jo, takhle. Já myslím si, že tohle to vůči ním není vůbec fér tohle. Ty kráso. Jo, než tady začne úplně pravá zábava, tak já tady začnu lootit. O, oh, ne, asi. Počkej, ale... Kde je tam ten teda?
Trošku tady padají FPS, ale neumyslně. Tak. Ohoho. Tak to taky jo. Prečic. Já tě vylákám. Nebo ne? A je to ne. Proč to chce, abych šel sem? Oh. Oh.
Yes. Down, down the statue. Down with Fagan. Bring it down. Tady máme tu C4. Zjište sochu Pagana Mina. Yes. A to jsem nechtěl. What do you have against my likeness? All those posters, Eric, my double, and now this. Am I missing a hint? Should I start taking this personally? That statue was solid fucking gold. Literally. I'm not being metaphorical. Do you know how many artifacts I had to melt down to get it made? And poor Eric standing there for God knows how long just to pose for it. Well, it's done, it's done. And dinner's nearly ready. Ball. I got the gate open. I'm heading for the palace. The Royal Guard is counterattacking. We can't support you. I'm going in. Kira be with you, brother. Tak jdem na to. Ta hudba do toho. So one by one. Come in. I apologize for the austerity I sent to help home. Chances are you shot them on your way in. Now, before we begin, to whom am I speaking? The son who returned to scatter his mother's ashes, or the lunatic who has murdered his way to the top of my mountain? If I was speaking to the first guy, then I would say, sit down. Let's be civilized. Enjoy some food. But we tried that before, didn't we? At our first meeting? You sat right here. Paul was off applying voltage to the nipples of your rude little plus one. I stood just like this. And what were my exact words? Stay here, enjoy the crab rangoon, don't move, I'll be right back. Now, if you had just listened, just waited for me, then we would have come back here straight away, together, and scattered your mother's ashes. So then you must be the second guy who didn't listen. Decided instead to join the other monkeys and start throwing his shit around. But I'll tell you what. I call a do-over.
I say you have two choices. One, you could shoot me, boring, or you could sit down, enjoy some food, and you and I will go scatter your mother's ashes together. Já ho asi teďko nezastřelím. Já vám potom ukážu proč. So, who did you kill? Is it Amitar? Sabal? Doesn't really matter. I already know. I just want to hear you say it. Fuck you. Goodness, boy, you didn't even blink. Well, you do realize that you're just giving away your country, right? It's yours. It's always been yours. Kirat is yours. I pulled you off the bus in the first place to pass it on to you. I suppose you could take it back. You're halfway there. One down, one to go. Not that I want to put ideas in your head. At least now we know you have a taste for doing what it takes. Well, no more putting it off, I suppose. Well, come on. And don't forget your mother. You do realize that urn represents all that's left of the old RJ. The pre-Kirat RJ. Once you spread those ashes, all the ties you have to that previous life are gone. And then what happens? Well, I suppose you could do what I did after Mohan killed Lakshmana. Yes, your father killed your half-sister, and then your mother killed him in return. I simply continued where she left off. I killed so many people for them. But then I realized I was only using Lakshmana's death as an excuse to do whatever I wanted to do. Just as you use those ashes as an excuse to do whatever you want to do. Finally made it. You're the one and only time I walked into this place. I came in the same man and came out. Like this. You will come out a king. Go on, then. Do what you came here to do. Tak. O, počkej. Roky bylo Lakshmana Min. Tak, vy ho vlastně můžete ještě takhle oddělat. Hehe.
Tak tohle asi celé přeskočíme, ne? Hagen's dead. Good, brother. It's finally over. I can't believe it. Did you find Lakshmana? Yeah, I found it, Sval. My mom's at rest now. Thank you. Kirat's free, brother. Mohan's at rest too now, because of you. Come on home. I could use a right-hand man to bring Kirat back to its roots. Pravá ruka, to sotva. Tak jo. Hello, Dave. Oh, Mr. Gale. Well, I guess that's it then. No more mayhem and destruction. I need up the old rocket lodger. Right. I really love what you've done with the place. It'll be sad to see you go. It'll be on the shelf, as it were. Gathering dust. Unless... some unfinished business, perhaps. Loose ends, isn't it? Or people to kill? That's what I just said, but it's Yogi, you prat. Smoke? Smoke? Not this time. Tak, asi proto se se mnou neloučili, oni tady se mnou zůstávají. Tak, co bychom si mohli udělat ještě teďko narychlo? Tak, máme tady vlastně ještě ten královský palác a já vám ještě něco ukážu, ale musím se tam nejdřív nějak jako dostat. Počkej, není tady ještě někde nějaký úkol? Jsou tady potom ještě úkoly, takže to není úplně jako poslední teda to. Počkat, co jsem to chtěl. Dáme si ty dovednostní body. Ať to máme ve fullu všechno. A teďko, než se kouknu tady na pokrok a mise kampaně, tak to už je hotový, okej. Okay. Brother, now that Pagan is gone, his forces at Rajgarh are confused and disorganized. You should strike while the iron is hot and seize the fortress for the Golden Path. O, počkej. Pagan Minova... Co? Však pevnost je dobytá, o co jde? Já jsem ji dobil, chápete to? Já to mám normálně rychlý cestování. A normálně jsem tady, jo, živej a zdravej. Tak. Jo, všechno je ready. Tak, ale je tady gyrokoptéra. To by se možná mohla hodit ještě na tady to, nějakou tu misi naší. A budu se snažit udělat to co nejrychlejší. Každopádně teda máme to snad všechno hotové. Aspoň teda z té hlavní mise. A potom teda už tam máme jenom ty vedlejšáky pro Hurka. A no, půjdeme se ještě podívat do toho paláce, protože vlastně my jsme sestřelili Pagana Mina v tom vrtulníku, ale ona se tam bude válet jeho mrtvola. A tam má, myslím, docela nějaký jako šťavnatý loot. To byla někde ta díra do té Shangri-La, ne? Tuším. Ale tamhle je asi.
A já už nevím. Mám to označený správně? Jo, mám. Ne, proč klesám, proč? Jak se nahoru. My tam asi nemůžeme gyrokoptérou. Ty vole. Mrtvoly už tady asi nebudou na prohledání a tak. Což je škoda. Tak, ale potřebuji nějaký auto. Auto by se mega hodilo. Počkej. Shit! Ty vole. Jako vážně teďkon tady není auto, ale po cestě tam byly asi dvě, ne? Kecáš, že tam není žádný. OK, ale počkej, on Pagan mohl spadnout vlastně kdekoliv tady někde. Tak to vyřešíme i bez auta, hele. Někde potom by měly být trosky z toho vrtulníku. To tady ještě ne. Já si tě najdu. Já už taky nevím, kolik z něho dostanete. Myslím si, že je docela dost. Jakože to, co já si pamatuju, tak myslím si, že to bylo docela dobrý, že jako se to vyplatí. Počkej, tady? Ne. Tady ještě není vrtulník. To já se mluvám, že to tak protahuju, jo, ale... Je někde v té tady, počkej, tady je vrtulník. Tady leží květinka růžová. A vy ho můžete samozřejmě prohledat. Tak ukaž. Aha. Tak to jako neměl hodně, ale... Ale okej. Tak, to by bylo tak nějak vše a... A s tím Sabalem, kde je ještě jako Sabal nebo něco? Je to... Je tady ještě někde nějaký úkol se Sabalem? Já mám všechno hotový, já nevím jak on, ale já jsem v pohodě. A potom tady máme ještě ty mise. To je mise Ječí farma, mise Krvavý rubín, mise Injekce plus Hurk. No. Uvidíme, mohli bychom teda odcestovat sem. Ať to máme blízko. Každopádně bych to asi nechal na další epizodu, tohleto. There you are. I thought you'd never come back. Tak, počkej. Paganovo zlaté pero. Aha, počkej, takže ještě takhle máte
na prodej tady ty věci, zloty, ozdoba na klopu. Takže tady máte vlastně za 600 pade. Cca, dejme tomu plus těch 200 pade od něho. Ale tak to máte docela dobrý. Máte asi jako 900 tisíc jenom takhle z Pagana. Není špatný. Tak jo, co se tady děje? Když se ho osadláme, obarví se nějak? Takže já mám někde v tom jakože ty sloni, že by měly být obarvený nebo něco takového, když si asi osadláte. Nevím přesně, jak to bylo. Je to tady? Nebo v menu? A to je asi blbost. Taková ta od Ubisoftu, taková ta... Takový ten bonus. Za odemčení, za ty... Myslím Uplay měna nebo něco takového to je, za ty body, co získáváte během hry. Nejsem si jako nejistý, mám to odemčený tam ale všechno. Tak, já jdu radši pryč, protože tady jsou medvědi. Nebo alespoň takhle vylezu na to auto. Tak a tady to teda ukončíme, takže budu rád, když nezapomenete dát like, odběr, koment, určitě dejte i zvoneček, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau čau.